Berlín 1933. Je konec Výmarské republiky. Hitler je jmenován kancléřem. Patnáctiletá dívka Melita Mašmanová je jako u vytržení. To pochodování, červeno-černé vlajky, tváře zalité světlem. Chtěla jsem se vrhnout do toho proudu a nechat se unášet pryč. Bylo mnoho žen, které režim uchvátil. Herta, Líza, Lízelota, Hildegard. Třetí říši sloužily 100 000 žen. Poté, co jim byla vštípená nacistická ideologie, se z nich staly sestry dozorkyně a manželky. Historie na ně zapomněla, ale průzkumy odhalují jejich účast při nacistických akcích. Já si myslím, že to byly úplně obyčejné ženy, dokud se neocitly v neobyčejné situaci. Ve společnosti mají ženy roli matek, pečujících o své potomky. Dějiny ale ukazují, že v nich je možné probudit sklony k násilí, což naše vnímání žen a stereotypy s nimi spojené posouvá jinam. Mysleli jsme si, že ženy byly svědky genocidy, ale ukázalo se, že byly nepostradatelné. Proto se ptáme, jak došlo k tomu, že se z nich stali spolupachatelé? Proč nad jejich činy přivíráme oči? Co nám brání, abychom vzali na vědomí jejich zločiny? Poté, co se dostal Hitler k moci, se Melita Mašmanová zapojila do akce. Navzdory zákazu vstoupila do svazu německých dívek, který podporoval Hitlera. Byla to vzpoura proti její rodině, která považovala nacisty za zločince. Stejně jako ostatní, Melita životem vzorné holčičky opovrhovala. Sama napsala: V tomto věku vás nudí život, který tvoří jen škola, rodinné výlety a pozvánky na oslavy narozenin. Nikdo vás nepochválí za to, že se zajímáte o něco jiného. Já jsem si potřebovala vymanit z vlivu rodičů, abych se mohla zapojit do akce. Svaz je podporoval. Nový režim se usilovně snažil zaujmout i mládež. Opakujte po mně. Slibuji. V roce 1933 vstoupilo do svazu 200 000 dívek. Slibuji, že budu oddaně a s láskou sloužit našemu vůdci.
Dívky se setkávaly na letních táborech, daleko od rodičů. Nacisté to měli promyšlené. Využívali metody, které označujeme jako inovativní. Mladé lidi nevystavovali indoktrinaci, ale zajišťovali jim nejrůznější aktivity, při kterých se dobře bavili. Melita zažívala nepoznaný pocit svobody. S radostí vzpomínám na několikadenní výlety, túry, táboráky a spaní venku. Mohli hrát tenis nebo jezdit na koních, což bylo pro většinu děvčat něco nepředstavitelného. Mnohé to hodnotili jako nejšťastnější období svého života, což se nyní zdá nepatřičné. Melita se takto seznamovala s prodavačkami, švadlenami nebo pomocnicemi v domácnosti. Nacisté doufali, že si takto osvojí ideologii, která potlačí jejich individualitu. Na těch letních táborech se dělaly věci, prostřednictvím kterých se posilovala důvěra. Dívky se nechávaly ostatními chytat, jako se to dělá na koncertech. Při takových věcech musíte důvěřovat ostatním. Organizace Hitlerova mládež se vyznačovala velkými předsudky vůči ženám. Nacisté nepouštěli ženy ve straně ani ve státní správě na pozice, s nimiž bylo spojené rozhodování nebo jakákoliv zodpovědnost. Některé neměly přístup na trh práce. Pod záminkou boje proti nezaměstnanosti, vyvolané hospodářskou krizí, bylo propuštěno 1 milion žen. V roce 1933 byl schválen zákon, který se týkal platu státních zaměstnanců. Pokud pracovali manželé ve státní správě, žena musela rezignovat. Ženy nemohly dosáhnout vyššího vzdělání. Počet studentek na vysokých školách mohl dosahovat pouze 10% z celkového počtu. V přednáškových sálech právnické univerzity v Münsteru se daly přítomné dívky spočítat na prstech. Annette Schukingová pocházela z rodiny levicových právníků. Bylo to těžké. Na vysokých školách studovalo málo žen a ostatní se k nim chovali arogantně. Matka byla tichá a laskavá, ale nebylo radno ji podceňovat. Posmívali se jí, že chce právnický titul. Myslela si, že to překoná a že se stane právničkou. Měla určitý plán, vizi. Annette šokovalo, jak režim krutě naložil s přítelem jejího otce, pro kterého si přišlo gestapo a který skončil v koncentračním táboře. Tam byl, stejně jako ostatní političtí oponenti, mučen. Přemýšlela, jak by mohla hájit lidská práva. Nechtěla, aby se takové věci děly.
Anet si své myšlenky nechávala pro sebe, ale i když unikla pozornosti režimu, její cesta nikam nevedla. Měla nejlepší známky, ale řekli jí, že je žena, takže nikdy nemůže praktikovat právo. Ženy byly skutečně z hlediska profesního postupu omezované. O tom, že ženy nebudou právničkami, rozhodl Hitler. Chtěl vybudovat systém řízení moci tvořený jen muži. V roce 1935 před několika tisíci žen, které se na něj přišly podívat, vůdce oznámil své plány na potlačení rovnosti pohlaví. Sláva! Byly doby, kdy liberalismus volal po zrovnoprávnění žen a přece měly německé ženy a německé dívky v tváři smutek. Dnes však kolem sebe vidíme spoustu usměvavých tváří. Pro ženu totiž není ušlechtilejšího poslání, než aby se stala matkou našich dětí. To je ta nejvznešenější role, kterou může získat. Zdálo se, že budoucnost německých žen je daná. Měly na svět přivádět děti a tím být vlasti prospěšné. V důsledku toho se změnil jejich studijní program. Ve Svazu německých dívek byl rok 1936 vyhlášen rokem výuky domácích prací. Veškeré jejich aktivity je měly připravit na roli matky. Museli se udržovat v kondici, aby mohli rodit děti. Dohledem nad fyzickou zdatností dívek a nad udržováním toho, čemu říkali předporodní potenciál, pověřili studentky lékařské univerzity. Herta Oberhäuserová, studentka posledního ročníku, nabídku přijala. Prohlásila: Chodila jsem na sportovní akce, kde jsem dohlížela na to, aby dívky nepřepínaly své síly. Prováděla jsem pravidelné prohlídky. Pocházela ze zámožné rodiny, která se dostala do finančních potíží. Byla to mladá žena, která se chtěla s pomocí systému vypracovat někam výš a začít si budovat kariéru. Stala se členkou nacistické strany a vstoupila do všech organizací. Studium lékařství posloužilo jako dobrý začátek. Mohla díky němu začít vykonávat důležitou funkci. V rámci vyučování měly vzdělávat mladé ženy ohledně toho, jak si na základě takzvaných rasových hledisek najít co nejvhodnějšího manžela. S pomocí kreseb a fotografií se dozvídali, že je svět rozdělený na rasy a oni, že spadají pod rasu árijskou, která je ostatním nadřazená. Na dně byli Židé neboli rasa podřadná. Učili se, jak je na první pohled rozeznat.
Nacistický stereotyp byl soubor rysů, podle nichž je možné Žida rozpoznat. Velký nos, hrb, pokleslá víčka. Z toho se tehdy vycházelo. Poté zde byla plavovlasá, modrooká žena s rovnými zády, což bylo myšleno jak fyzicky, tak ideologicky. Jedna skupina se považovala za zdravou, zatímco ti druzí byli slabí a neměli mít potomky. Některé vedoucí se nespokojili s indoktrinací a vybízeli členky k provokacím. Melitě Mašmanové bylo 15. Často jsme pochodovali v trojstupu a někdy i běželi. Měli jsme dupat a křičet. Tady bydlí bohatí Židi. Musíme je vzbudit. Po schválení norimberských zákonů, které se rovnaly sociálnímu trestu smrti pro německé Židy a zakazovaly sňatky árijců s neárijci, policie v otázce smíšených párů přitvrdila. Jsem nejhorší svině a chodím jenom z Židy. Jsem Žid a vodím si domů jen Němky. Árijské ženy ze smíšených párů stříhaly dohola a vystavovali je na veřejnosti. V novinách se psalo o soudních procesech, po nichž tyto ženy končily ve vězení. Jejich židovští manželé byli odsouzeni k smrti. Ženy byly nezbytné pro udržení německé krve. Učili se zásady, jak si hledat manžela. Udržuj čistokrevnost, prostuduj jeho rodokmen, snaž se mít co nejvíc dětí. V atmosféře nadšení nacistického aktivismu si tuto cestu vybrala žena prostého původu Liesl Riedová. Dostala se tak do společnosti řadových členů strany. Seznámila se se svým manželem Gustavem, což byl takový pouliční rváč. Víme o něm, že to byl primitiv, který skoro neuměl číst. Začínající aktivistku okouzlil mladík, který byl příslušníkem jednotek SS. Liesl by sňatek s ním otevřel cestu mezi elitu. Potřebovala ale povolení od nejvyšších členů. To, že pracovala v lokálních novinách, nestačilo. Cesta k získání povolení ke sňatku byla složitá. Členové SS si nemohli vzít jen tak někoho a jejich vyvolená nejdříve musela složit zkoušky.
Každý žádající pár musel vyplnit tlusté stohy dotazníků. Jejich součástí byly i lékařská osvědčení a doporučení od lidí v nacistické straně. Museli také doložit svůj rodokmen a prokázat, že jejich předkové měli správný původ. Liesl musel prohlédnout lékař. Kromě toho, že zkontroloval, v jakém stavu má zuby, si lékař zapsal datum poslední menstruace a provedl vyšetření, které mělo ukázat, zda se hodí k zajištění pokračování árijské rasy. Kromě vyšetření tu byl další požadavek. Církev byla nepřítelem, takže se Liesl musela vzdát své víry, aby mohla děti vychovávat podle nacistické ideologie. Její rodina chtěla, aby měla svatbu v katolickém kostele a nechala své děti pokřtít. S rodinou se rozešla ve zlém. K takovým rozkolům docházelo často, protože začlenit se do řad hnutí přinášelo oběti. Po 3 letech SS oficiálně povolila, že si Liesl může Gustava Wilhause vzít. V roce 1939 se jí narodila dcera. Porodní asistentky ji důkladně prohlédly. Tyto zaměstnankyně musely své nadřízené informovat o veškerých deformacích a vadách. Všechno se zaznamenávalo do systému, včetně veškerých handicapů. A tyto informace dotyčného provázely po celý život. Bylo to součástí kampaně, kterou nazývali eutanázie. Pauline Kneisslerová byla jednou z klíčových postav této akce, která se začala realizovat. Podílela se na systematickém vyhlazování tělesně a mentálně postižených jedinců, což se zapsalo do historie jako akce T4. Pauline bylo přes 40 let. Byla to zkušená zdravotnice a členka nacistické strany. Skládali jsme slib poslušnosti a mlčenlivosti před ostatními. Zapojili jsme se dobrovolně. Mohli jsme odstoupit, ale žádná z nás nic nenamítala. Sestry se v rámci výcviku učily neprojevovat empatii vůči určitým lidem. Pacienty už nevnímali jako lidi. Sestry je začaly vnímat spíš jako problémy, než jako lidi, které je třeba uzdravit, což je pro nás nepředstavitelné. Pro ně to byli lidé, které bylo potřeba držet mimo společnost a pak je zahubit. Pauline navštěvovala ústavy pro tělesně a duševně postižené, které měla odvést do vyhlazovacích center. Dostali příkaz k selekci a dál se těmto lidem už věnovali sami. Vysvětlili jim, že se stěhují jinam a pomohli jim zbalit věci. Pravdu jim neřekli a místo toho si vymýšleli. Lidi pak odvezli do vyhlazovacích center.
Plynové komory se tehdy začaly používat v Grafeneku, kde byla umístěná Pauline Kneislerová. Zdravotní sestry se na tom podílely a své pacienty dovedly až do šatny vedle plynové komory. Pauline aplikovala smrtící injekce. Vyjádřila se takto. Nejednala jsem krutě. Bylo nám řečeno, že každý má právo zemřít. Do konce války bylo v rámci akce T4 usmrceno téměř 200 lidí, jak dětí, tak dospělých. Jednalo se o první masové vyvražďování, kterého se zúčastnily ženy. Září 1939 ženy přihlížely tomu, jak muži odcházejí do války. Sami byly vyzývány k opuštění svých domovů. Očekávám, že německé ženy půjdou příkladem a s železnou disciplínou se stanou členkami naší válečné komunity. Naše vůle překoná všechny překážky. S příchodem války se život německých žen změnil. Muži byli odvedeni. A režim se musel rozhodnout, zda má zůstat věrný své ideologii, podle níž měly ženy rodit děti, nebo se podřídit nutnosti. Německo totiž potřebovalo nové pracovní síly místo bojujících mužů. Ženy nezaujímaly pouze místa mužů na polích a v továrnách, ale aktivně se zapojovaly do osídlování dobytých území. Melita Mašmanová s příchodem války vystoupala ve Svazu německých dívek na vedoucí pozici. Stejně jako ostatní byla vyslána do Polska. Melita byla nadšená. Byli jsme přesvědčené, že nadešla historická chvíle. Brali jsme to jako dobrodružství a cítili jsme, že jsme byli povoláni do těžké služby, kterou jsme naplňovali svůj závazek vůči říši. Po měsíci boje obsadili západní část Polska. Východ ovládl Sovětský svaz díky paktu Ribbentrop-Molotov. Melita byla pověřená vedením skupiny, která se podílela na germanizaci západního Polska neboli Povartí. Velmi brzy začalo být zřejmé, že se v Polsku budou provádět velmi radikální opatření a že zde nacistické moci nebude nic bránit v realizaci svých plánů. Z Polska se tak stalo něco jako taková laboratoř nacistické kolonizace a germanizace.
To všechno samozřejmě na úkor původních polských a židovských obyvatel. Byli vystěhováni. Melita jednu takovou akci popsala těmito slovy. Jednou ráno nás vytáhli z postelí. Řekli nám, že nyní nemají dost mužů. Vagóny musely být připravené. Každá rodina si mohla vzít jen to nejnutnější. Slyšela jsem, jak se ti lidé brání, ale já se k nim otočila zády. Do domácností, ze kterých byli Židé vystěhováni, měli nastěhovat menšiny germánského původu z Pobaltí a z Rumunska. Ženy měly za úkol naučit menšiny, jak se stát dobrými Němci. Mladé ženy tak ze dne na den získaly značnou autoritu. Některé studentky své pocity nadšeně líčily. Připadám si tady jako královna, protože mám nad ostatními obrovskou moc. Všichni mě tady musí poslouchat. Ženy si užívaly nově získaná práva. Židé vyhnaní nacisty skončili v getech. Žili v nelidských podmínkách. Zejména v Lodži. Některé ženy sem chodily, když měly volno, jako by šlo o turistickou atrakci. Bylo to jako jít do zoo. Jen s tím rozdílem, že tady se dívali na lidi, které považovali za podřadné, opovrhované a děsivé. Některé ženy z toho byly v šoku a některé byly zděšené. Našly se ale určitě i takové, které byly antisemitsky založené. A v těch podívaná na Židy, namačkané v getu, jen utvrzovala předsudky, které přijímali za své už předtím. Melita Mašmanová, kterou bavilo dupáním nahánět strach Židům, veškerý soucit s těmi, kteří museli hrůzy v getech snášet, potlačovala. Nyní byla příznivkyní opatření, které zaváděly. Vyhlazení Židů je fakt, k němuž jsme nuceni přikročit, pokud chceme, aby bylo území německé. Nacistické postupy zkoušené v Polsku v roce 1941 přitvrdily a rozšířily se na východ. – 22. června porušil Hitler dohodu o spojenectví a zaútočil na Sovětský svaz. Za německou armádou, která si rychle razila cestu sovětským územím, překročilo hranice říše téměř 500 000 žen.
Na východ nesměřovaly jen odbornice na germanizaci. Byly to i sekretářky, zdravotní sestry a manželky důstojníků. Jako například Annette Schukingová. Tato studentka, která chtěla bránit lidská práva, brzy pochopila, že právní praxe je pro ní nedosažitelná. Nabídla proto své služby jako ošetřovatelka. Ve vlaku, který ji vezl na Ukrajinu, poznala skutečnou tvář války. Po nějaké době všichni vytáhli svačinu a pustili se do ní. Poté jim vojáci řekli, že zabili nějaké Židy. Pro ty 4 ženy to byl obrovský šok. Nejhorší bylo, že se vůbec nebáli, že by je někdo zatkl. Vyprávěli ty hrozné věci před úplně cizími lidmi, jako by vůbec o nic nešlo. Na východě se rozbíhala válka. Německá armáda postupovala a zabíjela židovské obyvatele. V Babím Jaru, nedaleko Kyjeva na Ukrajině, postříleli v září roku 1941 jednotky SS více než 33 000 lidí. Annette měla vést ubytovnu ve městě Zviahel, 150 kilometrů od Kyjeva. Na místě pořídila fotografie. Před válkou tvořili polovinu obyvatelé Židé. A nyní byla ve městě zvláštní atmosféra a klid. Jeden důstojník jí řekl, že už Židé ve městě nejsou. Ani jeden. Ukázal jí, kde je popravili. Od začátku invaze zde bylo popraveno 75 000 lidí. Annette se ocitla uprostřed válečných hrůz. Napsala své matce: Maminko, kdybys věděla, co se tady děje, nevydržela bys tady. Ani já nevím, jak pryč. Nedokážu se odsud dostat, protože k tomu nemám dobrý důvod. Annette své pocity nevyzradila a před kolegyněmi a vojáky své zoufalství skrývala. Nevěřila jim. Věděla, že to jsou vrazi. Lidé bez zábran mají zvláštní pach. Dokážu je poznat, protože jsou cítit po krvi. Pár dní po Vánocích v roce 1941 se Annette odvážila promluvit se seržantem Frankem. Řekl, že ho zařadí do popravčí čety. Nabídl se, aby rychle povýšil. Matka byla z jeho upřímného prohlášení zděšená. Řekla mu, ať to nedělá, že jinak nebude moct v noci klidně spát. Když se s ním za pár týdnů setkala, řekl jí, že měla pravdu. Annette byla odhodlaná zločiny, kterým nebylo v jejich silách zabránit, zdokumentovat.
28. prosince. Seržant Frank dostal rozkaz postřílet 6 000 Židů. Životy nemají cenu. Zapisovala si veškeré informace a všechny zločiny tak důkladně zaznamenávala. 6. června. Minulý čtvrtek vojáci SS shromáždili 3 000 Židů a ráno je odvezli dál a postříleli je. Zapisovala si také čísla vojenských jednotek, ale přitom měla velký strach, že její deník někdo najde. Jednou rodičům napsala: dobře, mé dopisy a fotografie schovejte. Myslím, že jí to dodávalo sílu pokračovat. Zatímco se v popravách pokračovalo, vytvořil se na zabraném území štáb. S tím přišly sekretářky, které měly sehrát ve zneužívání židovského obyvatelstva klíčovou roli. Devatenáctiletá Lieselot Majerová dělala asistentku okresnímu komisaři, tedy nejvýše postavenému činiteli. Toto místo jí připadalo ideální k tomu, aby zde uskutečnila své sny. Její dcera se o minulosti své matky dozvěděla až po její smrti. Pro matku bylo velice důležité mít vysoké postavení. Vždycky se chtěla dostat někam výš. Ve 24 letech má člověk velké sny. Nechtěla pracovat v továrně. Chtěla lepší postavení, vyšší mzdu. A na východě se platilo víc. Bylo to tam nebezpečnější, ale to jí lákalo. A věděla, jak to zařídit. Tyto ženy byly stále svobodné a neměly děti. Svět jim ležel u nohou a chtěli budovat kariéru. Sami sebe považovali za průkopnice. V ghettu založil okresní komisař dílny, ve kterých museli Židé pracovat. Lieselot měla za úkol vybírat na pozice textilních dělníků, tesařů, truhlářů a mechaniků muže a ženy ve věku do 60 let. Lieselot je příkladem sekretářky, která se ocitla v tomto hrůzném světě. Jejím úkolem bylo vystavovat pracovní průkazy. Ty měly cenu zlata a zajišťovali svému držiteli, že bude žít. Měla moc rozhodovat touto kartičkou o životě lidí a o tom, koho si vyberou, aby zastřelili. Tahle mladá sekretářka byla přítomná na akcích, kde se organizovaly hromadné popravy. Jejím hlavním úkolem bylo popravy koordinovat. Několika poprav se účastnila osobně. Nebyla to žena sadistická, neměla viditelné sklony k násilí. Byla to velmi šikovná administrativní pracovnice, která byla natolik otrlá, že jí na osudu Židů nezáleželo, což z ní dělá spolupachatelku.
Poté, co se stala milenkou svého nadřízeného, měla přístup k trezoru, v němž měl cennosti, které zabavil Židům a které kradla, aby se obohatila. Lízelot s Hermanem se spolu procházeli po dílnách a vybírali si, co chtěli. Bylo to, jako kdyby šli na nákup. Mohli si říct o cokoliv, co je napadlo, třeba o nějaký šperk. Na těchto podtáckách je vyražený nápis Truhlářství Lida. Ty vznikly v ghettu. A ona je používala. Hermanovi s Lízelot postavili Židé u vily bazén. Židovské služebnictvo jim nosilo různé dorty a ostatní dobroty, které si pak spolu vychutnávali. Žili spolu jako manželé a nesnažili se před židovskými pracovníky zachovávat jakékoliv soukromí. Jezdili se spřežením. Celé tohle období bylo nejšťastnější v jejím životě. Židé v místním ghettu měli být systematicky vyvražděni v průběhu akce, která se nazývala Konečné řešení. Ženy, které nebyly jen svědky či spolupachateli, v ní měly sehrát klíčovou roli, a to za ploty táborů a v úzkém kruhu rodin SS. Vyroblo Ajuno v roce 2023.